Pan Odvárka je tady, vidím ho jasně, takže to je dobrý. A teď se podíváme na pár zprávíček kuriózních. Tohle je prosím vás dobrý, to je z Facebooku. Zeman, Nedvěd a Kuchařová představili Česko v Číně jako kolotočářskou velmoc. A co jiného dnes jsme, je titulek novinářský. A k tomu je tady komentář strana Gora. Jedno se panu prezidentovi nedá upřít. On opravdu ví, co chce. Škoda, že sere na ostatní. Další. Tohle je dobrý. Nedávno se mě můj syn zeptal, jaký jsem měl za mladá mobilní telefon, tak jsem mu ho ukázal. Ten já taky používal, tenhle. No, tak další. Brazilci propadli kultu krásy, každé dvě minuty podstoupí jeden muž plastický zákrok. Jeden muž každou chvíli. Já nebyl na ničem ještě. O, se taky nechám udělat. Blíží se průlom domovní svobody, úřady budou kontrolovat, čím lidé topí. To bude teda zajímavý, až vám rozkopnou dveře a řeknou, ukaž kam na. Ale tady píše Helmut Heml, což jistě není regulérní jméno. No super, nabonzuju půl vesnice. Dál. Mluví vaše děti někdy zprostě a tady je poradna. Čtyřletý syn mluví jak dlaždič, s manželem si už nevíme rady. A tady Dagmar Řeháková píše, manžel je dlaždič? Tak další. To je všechno, tak to stačilo.